Další ze Steelvillů, tentokrát velký lovecký outdoor, lovecký podle toho rozšíření čepele u špičky, to takový ten takový to řeznický rozšíření, který se hodí na zpracování zvěře. Standardní rukojeť Steelville, tady je velice pohodlná, prostorná pro moji ruku, to je nádherně sedne. Jednoduchost je skvělá. Už je docela příjemně pádnej, takže od toho ten outdoor. Toto atraktivní nože. Atraktivní svou jednoduchostí. Pouzdro kožený, toucový. S takovým severským finským závěsem.